Ahoj všichni, vás vítám u dnešního videa. Takže ahoj všichni, vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude my top, my favorite cucumber. Jiný to je to cucumber. Já nemyslím, že to tak by myslel, prostě cucumber. Okurka, tak prostě cucumber. Mají oblíbený youtubeři. Mám tu teda samý holky a dva kluky. Určitě jsem tam zkoušela dát takový ty moje oblíbený. Takhle. Oblíbený a nejmoc známý, takže ty nějaký samozřejmě to budete znát, ale mám jich tu raz, dva, tři, čtyři, pět. 6, 7, 8, 9, jakože 10, ale jedna z toho je něco takového jiného. Mám k tomu napsaný i kolik mají videí a kolik odběratelů, abyste když tak viděli. Takže jsou to moje fakt hrozně oblíbený, ne moc známý, ale fakt oblíbený youtubeři, takže jdeme na to. Takže první lísteček jsem teda psala tenhle, takže s ním začnu. První youtuberka je teda Haneton Mond, já nevím, jak se to čte. Haneton Monde, Mond, Hayden Mond, nevím. Každopádně se to píše H-N-N-E-T-O-N, Mond, Monde. Takže to tu vidět, já nevím. Já píšu fakt hrozně, Monde, no to je jedno. Je to skvělá youtuberka, má teda 130 videí a 26 000 odběratelů. Já ji fakt úplně miluju, je hrozně hezká a ona vlastně s přítelem bydlí na Maltě, takže točí různý vlogy. Je fakt skvělá, točí spíš o módě, takže spíš pro ty jako holky jako je lepší. Ale já si pamatuju, že asi je to tak 3 měsíce a měla 15 000 odběratelů a teď prostě asi za 3 nebo 2 měsíce prostě naskákalo 11 tisíc odběratelů. Já ji fakt miluju, je super, je hezká teda, to musím uznat, takže a určitě se na ní koukněte, budu moc rád. Co ty děláš? Jen natočím video. Můj bratránec. Tak aspoň pozdrav, ty kokos. Tak nezdrav. No. Ještě jednou se za ní omlouvám, je prostě. Takže kde jsme skončili? Takže u té Haneton Mond určitě se na ní koukněte. Jako další tu máme Kristýna Hocková, takový to zakroužkování, takový to A. A Nikola Hocková, jsou to dvě ségry, ta Kristýna natáčí víc. Ta Niky se tam někdy objeví, ale mají teda 30 videí a 11 000 odběratelů. Jsou to hezký mladiství holky, mají fakt hezký videa. Budu ráda zase, když se na ně kouknete, takže ty jsem našla teď nově. No tak 2 měsíce natáčí spíš jakože holy vlogy a musicly, takže kdo je milovný musiclů, prostě chápete, tak určitě na ten kanál zaměřte a dolů do popisku vám je nebudu dávat, ale vyhledejte si. Další teda kluk, je to teda Rezon. Pokud znáte Kate Love nebo Be in Love, Kateřinu Reskovou, něco, jestli vám říká tohle jméno, tak je to jeho ségra. Není teda moc známý, tak proto jsem ho sem dala. Moc ho nesleduju, ale má dobrý videa. Takže tak. Má 49 videí a 33 000 odběratelů. Moc se mi jeho svatba tvorba nelíbí, ale
nemohla jsem to mít za mý holky, tak jsem ho tam dala, protože je takový začátečník a přála bych mu, já neslyším jméno, a přála bych mu víc odběratelů, takže můžete zaměřit. Další je Adele Brandy, Brandy. Já nevím, na jakém papírku jí mám, protože já píšu fakt brandy. Řekněte mi, jestli byste tohle přečetli. Já ne. No, takže to dobře. Asi je to Adele Brandy. Je to ona. Má teda 76 videí, 39 000 odběratelů a můžete ji znát, protože je dost fakt hodně známá. No, hodně. Tak lehce, ale má strašně dobrou kvalitu videí. Fakt je úplně topovka. Je strašně byla dobrá natáčí hodně, jakože představa versus realita. Pak natáčí třeba jakože skeče, hodně skeče teda, ale fakt skvělá, takže tak, na to si taky můžete kouknout. Další tu máme Adele Lynn. Jo, když tak to Adele Brandy se píše Adele Brandy s někým i, že Adele Brandy, když se píšete Brandy, takže tak. A další je tu Adele Lynn. Píše to Adele Lynn. Má teda 60 videí a 21 odběrů. 21 tisíc odběratelů. Je to taková příjemná holka, je 12 nebo 11 nebo 13. Něco kolo 11. A určitě by si hrozně moc zasloužila víc. Ale víc těch odběratelů jako Kristýna a Kristýna Hocková a Nikol Hocková, takže mám tu pár ještě youtuberů, což je Kate, teď se jmenuje Kate, dřív jsem jmenovala Kate Love, předtím ještě Be in Love, předtím Kateřina Resková, je to ta sestra toho Rezouna, má teda 89 videí a 71 tisíc odběrů. Já tady musím na chvíli končit. Takže jsem zpátky, tohle byl takový drobný úvod. A tak. Kate má 89 videí, 71 tisíc odběrů, je fakt dobrá. Je taková příjemná. Myslím si, fakt je hodně o té lásce a to, jakože taková milovnice, dalo by se říct, taková neškodná, fakt super youtuberka, taková hodně říká svoje názory. Jo, a ještě chci říct, že pojedu teď v sobotu, já to dneska musím vydat, abyste to ještě stihli zkoumat. Teď zítra jedu do Opavy. A vrátíme se v neděli a pak v pondělí jdu do Chomutova. Takže já dneska vydám asi 5 videí, takže se připravte. Takže ještě tak pro info. Takže jdeme dál. To bylo všechno. Takže fakt zkrátku. Další je Helena Vrátilová. Tu nemusím nějak okecávat. Tu určitě znáte, protože ta je moje oblíbená, ale zase není tak moc známá, jakože... Takže hello, a taky se normálně píše a ta hell se píše hello, Navrátilová normálně. Má 165 videí a 83 tisíc odběratelů, za chvíle se blížíme k stovce. Já ji naprosto žeru, mám jeden kryt, který měla ona, takže úplně. Takže tak, pardon. Asi budu vidět stůl, ale to je. Takže další tu máme Maggie a Lexi. Pokud znáte Lexi Wolf, tak to je ona akorát, že ona už moc nenatáčí. A objevil jsem její druhý kanál, ještě s její nejlepší kamarádkou Maggie. Tak jsem se na ní začala koukat a líbila se mi její tvorba.
Maggie, zase to divný A, Alexi. Maggie, to A, Alexi, X. A 38 videí a 22 tisíc odběrů. Takže tak. A dále tu máme Vanderbolt. Vanderbolt. Píše se to dvojitý V. Anderbolt. Normálně dohromady. A nevím teda, kolik má videí. Ale má teda 604 odběratelů. Já jsem ho sem dal, protože má fakt skvělý vlogy. Má to krásně sestříhaný. Takže proto jsem ho sem dala. Třeba teď ten vlog z YouTuberingu byl naprosto dokonalý. Takže jsem mu nemusela dát odběr a like. Pardon. No takže tak. A dneska bylo hrozně milý, když mi jedna holčička v jídelně na školním obědě řekla: "Hej, ty natáčíš, viď, to je ta Emča, jo, Emčeš." A bylo to hrozně milý, takže taková blinděta. Taková, myslím, že jsem neklára. Klára. Chodí do baví A, B, nebo C? Myslím, že B. C. B, asi B. No, takže tak. Další tu máme hudební skupinu, což je to nemyslí úplně, ale je to hudební skupina Five Angels, dřívější Five Angels, teď je to Pink Angels. Skládá se to z Nicky, Angie, Angeliny z Ukrajiny, Terky a Naty, jsou fakt skvělý, milu Natku. Angie, Nicky a Jesus tak ne, ale nejlepší pro mě Terka, takže. Ale zase nejhezčí teda Angie, takže budu moc rád, když se na ně kouknete a když se kouknete na Pink Angels webo, Pink Angels, takže budu moc ráda, vydala novou písničku Mama Don't Light. If you wanna check, you wanna work, all I got to life, been a green, moon, slay, mama, ooh, if you wanna check. No, prostě to je jedna písnička od Pink Angels. Já pořád říkám Five Angels, ale Pink Angels. No, takže budu moc ráda, když se nekoukněte. Máme tu teda poslední youtuberku, což je Domča Třešňáková. Tam musím říct, že už se docela v tady jakože na českým YouTube dostala taky už jako fakt na laťku. Za což já vím, že se na toho asi nekouká, ale prostě... Já vždycky mi děda jakože předvádí Trumpa. Heruza Děs, je to teda skvělá youtuberka. Natáčí buď se střenkou nebo se bratrácem, myslím. A nebo se svojí sestřičkou, která je fakt rostomá, Vaneskou. Tímto domy, jestli se na to koukáš, tak zdravím tě. A ještě jedna moje kámoška, nevím, která se jmenuje taky Domča Třešňáková a taky natáčí. Sice má se Gru Lauru, ale vím, že se na toho kouká. Takže tě zdravím, Laury, i tebe, Domy. Takže čus. A to má 33 videí a 37 tisíc odběratelů. Velká gratulace, předběhla si už tu Adeline, která má už 13 tisíc míň. A máš skoro stejně jako Adele Brandy, což je fakt hustý. Takže tak. Dneska teda počítejte, takže vyjde tak 5 videí, takže já se na vás budu příště těšit. A ahoj! Whip, nejde to zavřít.